Auč. Ahoj, zajímavé za tohle video, my jsme se tak trošku nudili s kámoškou, která je tu právě se mnou. Ahoj! Ahoj! Tohle je Eliška. Mám to dopovědět, no. Tak my jsme se nudili, když jsme ze školy, tak Kača si vymyslela to, že uděláme prostě takové video. Nedívte se, že to bude trošku pošahané video. Je to v pohodě. My jsme prostě takové, no. Nedívte se, že jsem měla trošku zavřené oči, přímo před náma je slunko. Jo, to říkám taky, je to úplně blbé. Tak, To takový upír. ne, slunko. Okay. Vysvětletko. To je Luisa, kdybyste ji viděli, tak já bych se Jo, já bych vám ji taky ukázala, jenže ta Jenže kamera jaksi by spadla. Jenže kdyby jsem vám to ukázala, tak bych se už to nedala zpátky. No, to je jedno. Tak doufám, že se vám to bude líbit. OK, tak čau. Kam jdeš? Jdu pro vodu. Pro pití? Pro vodu. Pro vodu? Ano. Tak čau. Čus. A nesmíte to nikomu říct. Co bylo? Co tady vidíš za Lenovo? OK, dobře. Tu nic není. Vidíte tady moji vodu? Tady na záchod, jo? Jo, běž. Ahoj. Hojbe klíče. Jo. No, takže my doufáme, že se vám tady video s Luizou líbilo. Tady konečně vidíte. No, tak my už jdeme pryč zas. Nebo možná, že ještě něco natočíme, nevíme ještě. Jo? Ještě uděláme challenge. Tedy, o kterém vůbec nevím. Který je s vodou. Ne! Možná ne. Nebudeme namačit hlavu do vody. Ne. Dobrý. Tak my se s čau. vámi loučíme, tohle bylo pro dnešek všechno. A Luisa je náš pán. Luisa, moje. Luisa mě má moc ráda a Ahoj. strašně smrdí.